Nevím jak vám, ale mě tenhle zvuk určitě chyběl. Ahoj, ahoj, vítám vás u čtvrtého videa ze hry The Happy Wheels. Posledně jsme skončili Apple Shooter, jsme snad... Ani ještě... Jo, měli jsme to určitě. Měli jsme... Já vím, že tam byl ten Head Shooter. Takže si dáme asi The Office dneska. Už si úplně nepamatuju, jak se to ovládá. Čekajte, jak se skáče. No, takhle určitě ne. OK. Skvělý, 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 jsme mrtví. Takže menu restart level. To já si fakt musím vzpomenout, jak se skáče. Co už to budu potřebovat. OK. Fakt netuším. Netuším, jak se skáče. OK, tak prý se skáče mezerníkem, jenže mě to nechce skákat. Tak tady to možná ani nejde. Tak tady to musím projet co nejdál. Dolu. Jedem dál. V pohodě. Jeď, kámo. OK, to jsem nedal. OK. Vrátíme se do menu, zkusíme Happy Wheels Future. Ale mě to furt nechce skákat. OK, jet fails, spikes drop. Já nevím, jestli tady vůbec jde skákat. Ale jo, jde to, určitě to jde. Epic jump. OK. Trvalo mi 3 roky, abych to udělal, takže tomu dej 5 z 5, jo. Neon je všude. Všude jsou vykřičníky. FPSka kvůli tomu padají. OK. 52 sekund. Fajn, máme... Jeli jsme vůbec do hotel? Já nemám absolutně tušení. OK, asi ne. Aha, tak tam se nedalo skákat, tady už mi to normálně skáče. Tak, věď. Skvělý. Porazíme nějaký lidi. Hotelová služba je down. Hotel. Padáme dolů. Kde jsem? Nejsem. Pozadu. OK. Tak jsme si vybrali, kam chceme jet. Kámo, seš posteli? A já tě zvalcuju. Nebo taky ne. No jak to restartem. OK, tohle to mi docela chybělo, musím uznat. Je to totální hovadina, totálně, je to na nic, ale je to sranda. Tak, kámo, jedeme dolů. Au. Ale v tu chvíli někdo napíše, že? Ve chvíli, nebo něco se stane, když... OK, restaurant zkusíme. Tak vyskoč. Tak já nevím, kam chci. Aha. Skvělý. A co teď? O, dobrý, otevřel jsem si. Jsem bez jedné ruky asi. OK, tady to neprojedu. Já doufám, že si zase nerozbiju hlavu. Vyskoč. Kámo. Vyskoč. Na pohodu. OK, nohy jsou v háji, ale jedem.
Jeden bez noh. Jsem bez nožka obecná. Otevři se. Otevři se poklady. Hotel. Tak, vybereme si další. Vlastně obstacle course. OK, vezmeme si sáně. Jeď, Santo. Super. Skvělý, jeď, Santo, elfové, tlačte. Zlomte si nohy, ale běžte. Lidi, běžte. Ej. Leď. Juhu. Vítěznej Santa. Merry Christmas. Fajn, co pak tu máme? Headshooter, to už jsme jeli. Dawn of the Dead. Water supply. Potřebujeme vodu. Armory. Skvělý, střílí sám. Musíme vyskočit, jo. OK, on mě to ani nenechalo. Tak jeď, kámo. Ty vole, co to bylo? Co to bylo? What? Prostě jedu. Jedu pro vodu, nic mě nezastaví. Tak vyskoč. Kámo, vyskoč. Dobrý je, že nás to k ním nepustí, ale... OK. Trefili jsme tomu nohu. Dobrý, hlava dole. Máme brokovnici, to je moc dobrá zbraň. Zastřel. Do hlavy, dobrý. Skrz. OK. Water supply je tady. Dole někde. Máme se muset bránit, jo? Vůči vlnám zombíku? Ne. Škoda. OK, to nebylo nic moc. Run, human, run. OK, co tady děláme, netuším, proč jsou tamhle mimozemštění, taky netuším. A... Já netuším, co mám dělat. Fakt netuším. Nemůžu nikam skákat. Ej, tak to je... Buď to špatný level, nebo já nevím. Exit menu taken 3. OK. Staring. Liam Neeson. Dobrý. Výborně. Takže oni po nás půjdou. Já si mezi tím stihnu snad přečíst. Dobře, jak tam bude hrát. Liam Neeson vidím, Steve Buscemi a let's say někdo. Jeď. Musím překonat ty sneaky pedo. Já nemůžu skákat, aha. OK. Erko? No nic, restart level. Ty fakt si myslíš, že si budu myslet, že tam hraje Liam Neeson, jo? Jeden z nejlepších herců posledních pár let. Hezky. Dobrý, bráním se, učiním. Skvělý. Level 2. Man with large gun. Ty vole, já ho ani neviděl. OK.
Oh god! Jo, oh god. Hoď, vyhoď nás nahoru, jak nejvíc to jde. OK, tak to se nepovedlo úplně. Proč mi to zapícháváš do rozkroku, ty idioté? Tak znova. Ještě dvakrát. A potom si když tak, vyzkoušíme jinou mapu. Těch map je tady opravdu hodně. Tam se to jen tak nevyčerpá, je to docela zábava. OK. Sice jsem ho zabil, ale on mě taky. OK, tak teď mě vezmou zase moje dítě. Macaulay Culkin. Jeď. On vůbec nepadá, že by se to koho hýbalo až teď. Pojďte se, jak mu kmitají ty nožičky. Tyva. Zabodl kolegu, ale já už jsem byl mrtvej. OK, exit menu. Ghost Train. Vlak plný duchů. To nevěřím. Nebo vlak duchů jenom, nemusí být plný duchů. OK, jsme bez dítěte. Snažíme se... Co to bylo? Hoďte mě do cíle. Tak to není hození do cíle. Tak si to restartnem. Erko nechce z nějakého důvodu fungovat, takže... OK. Ale ten vlak by mě tam mohl dovést. Možná je cílem udržet se na vlaku. OK. To vypadá celkem hezky. Nespadni, nespadni. Ej, to vypadá celkem OK. Cítil jsem bezhlavej. Ale on by to ten vlak jako mohl zvládnout. Padej, padej, padej a spadni do cíle. Dobre. Takže to asi není správný konec. Fajn je. Nenech se zabít. Jeď před vlakem. Zdrhej! Hop. Padám. Jean-Claude, padám. OK. OK. Zkusíme ještě Weird Frozen Cavern. OK, vezmeme si na to Fatty Guy-e. Fajn, Fatty Guy není zrovna ideální. OK. Teď tam. Je to celkem dobrý. Tam. Fatty Guy. Bude Dead Guy. OK, takže Weird Frozen Cavern zkusíme s tímhletím typkem. Hop. Hop. Kámo, neděláme lidskou stonožku nebo nic takového. OK, zkusíme to naposledy. Tentokrát si na to vezmu... dětka. Děda na kolečkovém křesle. Vyjíždí vstříc novému dobrodružství. Projeď to. Rychle. OK, zatím pohoda. OK, nezůstávej na zemi. Buď ve vesmíru. OK. OK. Tak jo, vrátíme se
Sem. Doufám, že se vám video další z Happy Wheels zhruba po 3/4 roce líbilo. No a budu se těšit zase příště, zatím se mějte a ahoj.